Framehit je za boxy hodně daleko. Nicméně ani malý moment, další z debitantů v tomto dostihu se nechce nechat zavést do boxů. Takže malý moment v boxech, za boxy jsou Smolíček a Framehit. Koně v boxech, vypadá to, ale dostih byl odstartován, ale zdá se, že pomocní startér nesignalizuje chybný start, takže dostih platně odstartován, i když někteří koně tam hodně zaostali na startu. Do čela dostihu přešla dvojice Rabbit Garswood a Rabbit Power, za nimi na třetí pozici o dvě dálky zpátky Janach, dále následuje čtvrtý Boston Shamal, na páté pozici je tam Tamtalulu, na šesté pak Cheval de Roa a v roztaženém poli, které vzniklo hned po startu, to roztažení, jsou vzadu pak Neapol, malý moment a na poslední pozici je tam pak Novera a ještě za ní daleko vzadu Zdenička, to znamená, že ani Smolíček, ani Framehit v poli nejsou, 800 metrů do cíle. V čele dostihu teď Rabbit Garswood s Vendulou Kolečkovou, na druhé pozici favorit Rabbit Power s Tomášem Lukáškem, třetí za nimi o délku zpátky Janach s Milanem Zatloukalem a vedoucí skupinu dotváří na čtvrté pozici Boston Shamal, na páté Tamtalulu, dále s odstupem následuje šestý Cheval de Roa, na sedmé pozici bude točit do cílové roviny malý moment, osmý je Neapol a na deváté příčce pak ještě v kontaktu Novera, daleko vzadu Zdenička, koně ve finiši, posledních teď 450 metrů do cíle, v čele dvojice stáje Rabbitorový Štěpánov, černá čapka to je Rabbit Garswood, bílá to je Rabbit Power, po bariéře zrychluje Boston Shamal zněžku, ale útočí Janach a za ním ještě Tamtalulu, posledních teď 250 metrů do finiše. V čele dostihu znížku se snaží být Janach a s ní bojuje favorit Rabbit Power. Posledních 100 metrů do cíle Janach, oranžovo-bílá kombinace v čele dostihu před Rabbit Powerem. Janach s Milanem Zatloukalem, zdá se, ten dostih vyhraje, je to tak. Janach je první, na druhém místě Rabbit Power, třetí Rabbit Garswood, čtvrtý Boston Shamal a páté místo pro Tamtalulu. Viděli jsme tedy dnešní druhý dostih, což byla cena společnosti Ticket Life. Zatím neoficiálně vítězem tohoto dostihu klisna číslo 6 Janach s žokejem Milanem Zatloukalem. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech cíli druhého dostihu. První místo číslo 6 Janach, druhé místo číslo 10 Rabbit Power, třetí místo číslo 9 Rabbit Garswood, čtvrté místo číslo 5 Boston Shamal a páté místo číslo 4 Tamtalulu.